Sobotní ráno narušil v Kateřinské ulici neobvyklý hluk. Může za to montáž právě tohoto jeřábu, jehož hlavním úkolem bude dostat dvě chladicí jednotky na střechy hotelu. Dneska tady vyměňujeme dvě blokové chladicí jednotky. Každá má zhruba 300 až 500 kW, má 3 až 3,5 tuny, proto tady máme poměrně veliký jeřáb. Je sobota, nikdy jindy bychom to dělat nemohli, jo, protože jsme museli zařídit zábor, není to úplně jednoduchý, jsme v centru Prahy na Praze 2. Jedná se o blokové chladicí jednotky vzduchem chlazené. Trošku byl šibeniční termín pro dodávku, ale kariér zvládnul dodat a jednotky už teď jsou v České republice a za hodinu zhruba by měli přijet přímo sem na stavbu. A jak můžete sami vidět, po 60 minutách dorazila první ze dvou chladicích jednotek. Dodávka blokových chladicích jednotek byla velmi, velmi rychlá, protože hotel samozřejmě potřebuje chladit. Jo, ty klienti nebo zákazníci potřebují prostě v komfortu a ten komfort musíme zajistit právě provozem těch blokových chladicích jednotek. Nové chladicí jednotky jsou na stejných půdorysných rozměrech, mají vyšší chladicí výkon, lepší účinnost a jsou tiší pro okolí. Hlavní výhodou však je, že tyto jednotky mají zpětné získávání tepla, to znamená, že v létě v režimu chlazení, kdy jednotky budou chladit, tak odpadní teplo neodvádíme do okolního vzduchu, ale vracíme zpět přes výměník do budovy. Tímto teplem se potom vytápí teplá užitková voda obou hotelů, což povede k výrazné úspoře elektrické energie. No a v případě našeho spolehlivého servisu jsou jednotky připraveny na dalších 25 let provozu. Kočka dolů. Kočka dolů. Stále kočka dolů. Ale teď to zatím stop. Stop, stop, stop. Jednotky, jak jsem říkal, mají kolem 3 tun, takže musíme použít 300 tunový jeřáb, který zvládne na desítky metrů vyložení takovýhle břemeno uložit na místo. Natahujeme jedničku lano. Ručně. První, co bude, musíme ty jednotky starý demontovat a sundat je dolů a potom nový namontovat zase nahoru. Museli jsme tady zabrat asi 50 metrů vozovky, znamená všechno, co tady bylo, jsme museli vystěhovat a dát to tady na místo, aby se mohl umístit ten veliký jeřáb. Společnost Carrier se svojí 120 letou historií dodává a stále inovuje chladicí jednotky a přispívá tak úspoře a vlastně lepší energetické účinnosti budov. Naše společnost Altron se zaměřuje především na datová centra, jejich výstavbu, návrhy a provoz. Je to většinou kritická infrastruktura i státu, nejsou to jednoduché instalace. A tohle je vlastně taková návaznost, taková třešnička, kterou my tady doděláváme. Není to datové centrum, je to hotel, ale vlastně je to něco, co my umíme. Znamená udělat něco složitýho, rychle a spolehlivě. Podle našich informací, obě chladicí jednotky budou v plném provozu do 7 pracovních dní. Pro Estav TV Ondřej Pokorný.